Tak jsem to pustil, jo? Hej. Do kalhot, jo? Poměr, nezabudni. Takže teď žádný, žádný sprostý slova. Kurva. Že? No, je to tam. Dobre, chlapi, necháte to tak. A tam nepotrebujem nič, OK? Sem ideme s Lumírom. Ja Lumír. Hej. Jeden tank. Ďalšie dva tanky, dohodnite sa, kto to bude. Tak tam by mali zúčka, nie? Jo, ja tam jedno. Tu. A ten balkón tam bočí. Samozrejme, tri tanky potrebujeme sem. A modelka klasický spot tiež depo. Tebe má nejaký vlak meškanie, potom nám to oznámiš, alebo príde skôr. Dvígajem sa. Môže sa mali ísť doprava, nebo doleva? Renegát by mali ísť do okna. Bere si okienko. Jo. A budeš pozerať tie struky, čo dobiehajú na vlak, aby sme ho skôr vypravili, aby sme im utekli. To tam do toho. Tu. Počkajte, to tu dlho máš, vidíš? No, dobro. Ja, pojď 20 rok, jo. Hej, ale ty si mali za dom. Tady mají být účka, jo. No teraz ako dostaneš riadne p***ke. Tak se sem tři nevejdem, jo. OK, a proč si nejšiel, tady to? Jo, má to. Šlo by to delší, ty jo, aby to přiznal. Zase by ťa nesvietili. A Miko? A? Jsem si do tebe strčil jenom. Ale já rozbiju ten nákladák, jo? Máme čas, ďalšiu bitku nejdeme, tak čo? Oni musia zatlačiť na nás, nie my na nich. Tak to postavené překládí vám tady té zpětka. No, tak to je, jestli jsem... Ne, pogej, pogej, když jsem tam zezadu. To si dodej, děkuju. A tak... Čo mi do toho okna? Očkujte ich. Skol ho jako psa. Jeden na to. Je to také tam vidieť, bola. Tak domov ubral jenom 37. Já. Hej, čo mu vlaku dal? Tak já. To asi ide nám sem jít z trojky. 1700. To neví. Tak se vám čeká. Jedu nám sem tři tanky. Jo. Tři, pět. Pět. Tak se presunite někdo sem na... Chlapi, heviny se presunou sem do uličky a budu pomáhat. Sem do uličky, abyste mohli tuto uličku pokryť. TS5-ky ostávame a modelka ostáva tiež. Modelka ostávaš. Je strojka na strede, poď jeden do okna. Jo, ja rútej do okna. A tie ostatné ťažáky nešli náhodou? A nie, dobre. Či nejdú na kopec, sorry.
Vieme, že nemajú medka, to je dôležité. Toto tam nakupuje, Amiko. Uh-huh. Ťahajte sa dozadu, nevykupujte im, nak prídu na vás teraz. Tu ich pekne rozobereme, nevykukuj, naspäť vás. A zoberú takto pomaly. Amiko, nerobte to, lebo vás zbytočne rozoberú, skrýjte sa. Ho tam naletí. Babi, zalezte. Nechte je vcez, ja tady myslím, že to strojíme. Tu ja na letí nejde. Chceme si vás zamiešať a budú dostávať postupne jeden po druhom. Škoda vám bolo nakúpiť, teraz začínajú útočiť. Dobre. Čakajme. Ale to bys měl vidět. To mám tu spod. Tam je v tom oku. Já koukám na to vysvětlo, ale... Třeba ne, bys potom měl vidět na tu jistu. Lumír, přesun se za mnou. Dobrý, jedu. Dobré, IS dvojku vypínám. Hej. Hej, vrchu. Ale tady je dvojku vyberený. Modelo to bacha, já půjdu chvíle. Pojď, pojď, pojď. Jsem na dvou hlavu. Prepač, když jsem tě zase o prepač, zase se ospravedlňujem. Jsem na dvou hlavu, veď on tam ještě ta S5. Počí, to byl ty? Já jsem tě asi jebol, sorry. Jež, je, ty jsi trošku. Já trošku víc. A ne, dobrý, ho zabít, dobrý. Podle mě vystřelil i dvou hlavy, takže ještě zabíjí. To nějak to nevadí, ale... Rýdu, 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 rýdu. No je dobře, jste. Dáš ho Matouši? Nedám, preto pojď. Já vím, ale já mám tady to, já nevím, co zadu, víš. Pojďte se tam odkrý, pojďte tady. Pasa na tu je trojku, on zadu. Já tady pojď. No, ty to hrajou tak v opice, máte obrovskou výhodu teď. Výborně. Já musel za to ubrat, kurva. Giovanni, natlač sa na mňa, natlač sa na mňa. Liberta. Gotov. Liberta na radu. Hej, ja stop, čajte to, ak vidím, to už úplne ako... Aby to už je naše. Ďalšia pekná bitka, super. Počkaj Tomáš, lebo ty si na ranu. Ale počkaj, mi jedu do prdele, no? A ne, ja z blízku. To je tam mám bučku s tým líkem. Ja by mám skakrvečný skanáru, čo mi je, ale hej. Ty si taký proudý prase. Ne, jsme zvratil pročka s dědou z kanáru, kde mi přeleze krevety. Čestekem. Pozri, už mají krv v oči a husat. Už vlastně kto je první okay, víc. Dobrý, doplatí si to. Vyčí nechte mi ho, prosím vás, protože byste byli hodní. Ne. Já jsem v pořádku, protože jak chcete. Takže Matuš je mazaný s priateľou. Píšu si. Ne, pěkný kusí, vole, to nám jde pěkně. To spravili pičovně, že odrotovali. Mali zatlačit prostě na jednu stranu. Ich pičovina, naša výhra. To hej. Víš, sa mne pochopil ten marný push těch IS-2 dvojek, co tam udělali. To byl fakt úplně marný push.